Dobrý den, já vás všechny vítám na tiskové konferenci, kterou pořádá občanské sdružení Občané za svá práva v Praze. Moje jméno je Karel Berka, jsem předseda toho sdružení a my to pořádáme ve spolupráci s předsedou kontrolního výboru zastupitelstva a města Prahy, doktorem Františkem Hofmanem. Přijde později, má nějaký jednání, účastní se. My jsme tady proto, že v Praze po přijetí zákona o jednostranném zvýšení nájemného se nájmy jak u vlastních bytek, tak u soukromníků zdražily tak vysoko, že nejen už ty nejchudší, ale i střední třída nemá už prostředky finanční na zaplacení úhradu nájemného. My se teď budeme bavit v této fázi o obecních bytech. To znamená, ti to byli v obecních bytech. A je to jednoduchá úvaha, určitou hodnotou, když platíte nájemné, a pokud platíte moc, tak se vyplatí ten byt zprivatizovat. Proto my máme dva požadavky, to znamená za spravedlivou privatizaci bytů, to je první požadavek, a za druhé, za dostupné nájemné bydlení na městě Praze. Ty, co tady se sešli, jsou všechno občané, kteří bydlejí v Praze dlouho. V těch bytech obecních bydlejí druhou až třetí generaci, někdy i déle. A co je základem toho, co poštali jsme, je, že v roce 90 či 91 stát převedl všechny obecní byty zadarmo na obce. Ať už to byly tehdy byty státní, nebo byty podnikové, nebo v jiném vlastnictví, tak stát je dal všechny dohromady, nazval to obecní byty a dali je obcím zadarmo. A taky po roce 92, když byla možnost ty byty převést do vlastnictví občanů, ať už formou družstevní, nebo dneska do společenství vlastníků bytových jednotek, tak občané to měli velký zájem a v té první fázi byly ty podmínky pro občany dostupné. To znamená, dali rozumnou cenu, která odpovídala jako hodnotě těch bytů mnohdy devastovaných, kde bude potřeba dát do budoucna velké finanční prostředky na střechy, údržbu, výtahy a podobně. Ale hlavně umožněná to nakoupit, a to si už nikdo nepamatuje, ten mnozí z vás, na úvěr splatný třeba 5 let. Dávali 5 až 10 letý odklad, což bylo naprosto klíčový, protože ty občané, kteří nemají finanční prostředky, tak si to můžou časem našetřit a splatit. A dneska se to dostalo do situace, já tomu říkám, absolutní zrhlosti, kdy podle zákona o hlavním městě Praze všechny byty obecní jsou obce Praha. Čili všechny jsou magistrátu hlavního města Prahy. Žádný není městských částí. A ten problém, který nastal, byl po roce 2001, kdy zastupitelstvo, a zejména to současné, zneužilo zákona o hlavním městě Praze. A přestože v paragrafu 16 odstavec 3 je jasně napsaný, že Praha má zajistit podmínky pro bydlení občanů. Že to obec, obec se musí občany starat, obec není něco anonymního. Tak zneužili paragrafu 17, kde je psaný v odstavci 1b ve statutu, že podle statutu mohou převést majetky na městské části. Ale nad rámec zákona, já vám to pomalu musím vysvětlit, podle listiny základních práv a svobod může dělat všechno stát, úřady podle zákona a v rámci zákona. Tady si dali do zákona, nad rámec zákona, což je proti ústavu. Já jsem s tím tady vystoupil na zastupitelstvu s tímto projevem a řekl jsem, podle tohoto zákona, nad rámec zákona si můžou starostu nebo primátora i pověsit. To je úplně stejný, odhlasují si, že ho pověsej, to je stejný. Oni se odhlasovali, nad rámec zákona se odhlasovali, že můžou lidi vystěhovat z bytů. Čili nastala v Praze naprostá anarchie, kdy městské části dávají jiný výši nájemného, jinak se starají údržbou o ty byty a jinak privatizují. A v jedné ulici, která protíná dvě městské části, tak jsou ve stejných domech jiné podmínky.
nájemné jiné podmínky pro privatizaci. To je naprosto neúnosné takovou anarchii dělat. A občané, kteří nemají na zaplacení bezprostředně ty částky, tak dochází k situacím zcela absurdním, kdy je zneužit zákon 72, vítám doktora Hofmana, pak mu dám slovo, zákon 72 o vlastnictví bytů je absolutně zneužit. A je tam napsaný, a to dělá konkrétně Praha 4 a částečně teď Praha 10, bylo to na Praze 6, tam si obyvatelé vybojovali, že to museli zrušit. A ten princip je ten, že na Praze 4 jsou zásady pro privatizaci obecních bytů. A nenapsáno, že když za to bylo rozhodné o nějaké částce, tam dávají tak 700 tisíc až milion lidem za devastovaný byty starý, tak ten obyvatel obecního domu musí zaplatit do 6 měsíců. Jinak ho mají právo ho vystěhovat nebo ho prodat jinému občanovi, třeba nechci jmenovat národnosti, komukoliv. Takže obec se zbaví si občana a prodá ho jako nějakého nevolníka na Rusy. Prostě neuvěřitelný. A nikomu to všichni dělají, že to nevidí. My tady s tím několika vystoupili na zastupitelstvu. Všichni dělají, že to nevidějí, neslyší, jako se to netýká. Tak takhle to dělat s námi nebudou, to říkám předem. Tam je konec světa. Tam prostě bude opravdu podle podmínek demokratických protesty a takhle se to prostě vidět nenechá. Druhá věc je potom ta, že tady, který jsou ty občanské družiny, které potom představím, tak se tady vidí sami od sebe dohromady a měli jsme vystoupení. Ty vystoupení tady byly protestní, demonstrace, spočívaly v tom, že jsme podali řádnou petici podle zákona petičního s tím, že jsme chtěli tu problému vystoupit jako petenti. Dvakrát po těžkých bojích za podporu doktora Hofmana, předsedy kontrolních bodů, to bylo zařazeno na program zasedání. Ani jednou nenechali petenty promluvit. Ani jednou. To je ostuda tohoto státu. A proto nám doktor Hofmann spolupráci umožnil, že ty petenti, kteří nemohli vystoupit, tak vystoupí 3. května, proto jsme ho chtěli pozvat, na 3. května v 17 hodin ve velkém sále. Bude právě velké setkání s občany na téma projednání této petice. Kdy občané, a doufám, že jich přijde hodně, budou mít možnost vyjádřit se svobodně a jasně k tento problému, který občany skutečně trápí. Pozvali jsme na to setkání pana primátora a odpovědné jako zastupitele, který to mají na starosti. Nicméně my jsme se rozhodli, že toto zastupitelstvo, které rozděluje za 4 roky částku, která je nepředstavitelná, 200 miliard korun rozděluje za ty 4 roky, nepostavili jediný byt. Jediný byt nepostavili, dali to někam, úplně někam jinam, jakkoliv občané nejsou. A na závěr řeknu odpovědnost, kdo to má na starosti, aby to bylo mezi námi úplně jasný. Na zastupitelstvu od roku 92 v radě vždycky byl někdo na starosti otázky sociální a jiný bytový. Takže ty sociálka si dala sociálku, ale bylo to dobře zařízené. Poprvé roku 2006 listopadu radní Janeček si spojil otázku sociální a otázku bytovou. Místo, aby to propojil, tak oddělili to takovým způsobem, že začal s tím víceméně kšeftovat, pokusil se důchodce, doma důchodců Bohnice a Mlašice vyhodit z bytů. My jsme tady měli 6 demonstrací, jsme to dostali zpátky. On zkazil tady té vládnoucí straně celou sociální a bytovou politiku. Má to na svědomí a ten problém, který se s tím povleče, protože on zkazil na 4 roky v Praze celý sociální a bytový vývoj v Praze. Čili to je moje úvodní slovo. A nyní nám požádám, abych mluvili postupně jednou z občanských družení, budu mluvit stručně a potom na konci dáme dotazy novinářům na tyhle združení a tiskovka končí 12.45 nebo 12.50.